Takže a všechno dala dnešního videa a dneska si spášně mám, já už jsem moc hotový. A jsem to rozhodně noč, ale mně se stala taková jedna malinká příhoda. Mně se na to vylila voda, takže to vypadá takhle. Mám to prostě je to úplně, že úplně vyto, takže nevím, ty stromy, jak jsou takhle to, tak jsou dobrý. Ale ten zbytek, ty stromy jsou dobrý. Ten barák, ten třeba zkouším přemalovat. Ale tak dneska to bude napínavý. Takže jako první si namícháme hnědou. Takže vezmeme bílou, tolik stačí, zavřeme a vezmeme černou knižínku a dáme jí to. Doufám, že to bude tak stejná barva, aspoň trošku, protože mě to asi úplně nezabere, spíš bude žádná barva. Tak, míchy. Zase je podobný, ale to se povede. A já. Ježišmarja. Pardon. Tak jo. Tak. Tenhle šitec je můj, ten potřebuje míchačový. Takže teď si vezmu nějaký štětec. Upravili se a bude asi nejlepší. Močíme do vody. Namočíme do šedí. A jdeme předtím i baráček. Ale barák je docela dobře. A když je to suchý, tak to jako jde dobře. Oh. A to barva není podobná. Dobrý, takže na to se potřebuji prostě takové hodně barvy. Ježiš, tak to bude na dlouho. Tak to bude mít ještě poslední díl, kdy to nakonec se přemohlo úplně. Takže takhle to. A jdeme ještě natírat. Jo! Tak s omlouvám, ale víte, jakou má černý radost, když se něco zničí a povede se mu to jako nějak opravit. Obral jsem si, že mám hlava ne, týden asi, no, ale pár dní to bude. Tak 4 dny. Možná méně. Pam. A to je takové, že třeba. Není to úplně nejstejnější barva. A potřebuji opravit ještě tu hnědou, protože to, jak to teď maluju znova, tak to moc není. Takže černou. Ten míchače nepoužívám, protože dobrý to je. Tak, už zase není čistá.
se opravíme. A to bylo, to bylo podle mě žlutá byla. Zelená. A bílá. Podle mě byl takový recept. Catch you one day or another. Ne, to není ono, jsem dala malé proti. Ježíš, takže se budu vybírat. Nevím, to by mělo stačit. Všechno zelenou použiju, ne. Musím to doplnit. To je ale světla. Tak to přemaluju. One day or another. One Tuesday. One catch one day. Another. To jde. Musíš to pořádně namočit a pak až to půjde. A to je hezká zelená. Soku, pardon, se omlouvám. Slyšíš jako malinko, nebo mě to baví, ale já předtím něco vždycky poslouchám a na tom videu jsem nebyla vůbec slyšet, co mluvím já. Takže si to namlujem a pak budeme potřebovat vodu, protože to není vůbec dobrá. Protože tam stekla zelená barva, vypadá to jako nevím co. Ale já si myslím, že je to jinak jako hezký. Docela teda. Vy napište komentáře, jestli se vám to líbí. Tak pište. Takže do komentáře můžete napsat, jestli se vám ten obrázek líbí. Upřímně. Ještě se tady takhle udělám na těch stran. I wanna catch you one day. Se omlouvám, fakt mě hrabe. Když se to ještě doladím něco, aby to bylo jako takový jako malinko, no tak jo, tohle stačí. One day. A tady se ještě doplníme tu zelenou, aby byla pořádně hezká. Tak, pak tady takhle hezky. Tak, taky. Pam. Tak a já vím, jak jsem ji dělala, jsem potřebovala tohle používat. No to už nevadí. Teda naše ta šitačka, ale já tady jdeme. Ještě jsem si takové nelíbí, ale to tomu leštěcím si tady si takové. Potom trošku hnědé. Je otevřeno. Nějaký barvy vůbec kafe nepoužiju. To stačí jenom trošku, tolik stačí. To si zanechám to zelené, tomu neublíží. Jo, a kdybyste se ptali, proč dělám ty, aby jsem to natáčela jako rovnou, ale to by to musí vyschnout. Kdyby to nevyschlo, tak to není vůbec hezký, aby z toho patlanice, hatmanice, protože by se to do sebe všechno vpilo, a i když to jsou jako tempery, tak ono se taky docela vplývá, když používáš vodu, takže proto je to takhle, jako má to tak, nevím, kolik to má části, asi 3 to má části, předně jsem myslela. Jo, a ještě vás chci poprosit o to, abyste do komentářů psali, jestli vás baví takovýhle videa a jestli mám začít jako potom další videa. Takhle, že něco maluju. Pokud vás to totiž nebaví, tak mi to akorát zabírá čas na to, aby se vymýšlela něco jiného. Takže pokud se vám tenhle jako způsob natáčení líbí, tak prosím pište do komentářů. A taky do komentáře napište, jestli se vám líbí vůbec tenhle obrázek. To už jako se to neví, ale to nevadí. Takže a takhle to vypadá.
Teď jenom si vezmu zubený štípec. To nejde. A nemaluju. Táčky. Tak jo. Tak jo. Tak to by bylo. Takže ještě se dovolím. A teď můžu tenhle ten šetec. Bílou barvu. A tentokrát už prostě málo. Nevím proč, ale to se prostě používá nejvíc v těch temperách. Potřebuje malinko. A jdeme udělat tu vodu. Protože to tam je nejdůležitější. Jo, tak to je extra, excellent. That's this excellent. These are excellent. To je hrozně dobrá voda. To se mi to hrozně hodí. Tolik, podle mě, tohle by mohlo stačit. Tak a zamícháme hezky, čistě, míchy, to stačí. Hladka ty štětce. Do toho dozeme vezmu zamíchám. Tak. Namaluju hezky tu vodu. Káček, můžu kávat. Ona není jednou barvou, ale ono je to celý takový jako zničený. To zařežidla. Pato patiče somo. Ještě. Tak. Ještě ne. Ještě chybí. Ještě je okýnka. Tak. A takhle. Ježmarja, pardon. Takhle to vypadá. Do komentářů napsat, jestli se vám to líbí. A tak, měj se, vlastně ne, pardon. Nevím, jestli je to hodně minut, je to 14 minut, no, možná bude ještě víc než 14, tak 15 minut skoro. Takže jestli vás to baví, tak já budu natáčet dál, ale jestli vám to přijde moc dlouhý, nebo vás to nebaví, jak je to dlouhý, tak napište, že je to třeba moc dlouhý, abych jsem to zkrátila, nebo právě, že se vám to líbí, tak já totiž tam jsem to bych zase musela dělat až další den, protože ten další by se mi to už by nevyschlo, takže to lepší udělat hned, takže jestli se vám to také nevadí, tak napište do komentářů a pokud, tak napište do komentářů
A pokud se vám to líbí, tak taky napište do komentářů, jestli jo nebo ne. Stačí to napsat jo a ne. Tak jo, tak zatím měj se, směj se.